Vítám vás tady u nového videa. Nebudeme z toho dělat drámo. Jsme tady se Štěpánkou. Není to clickbait, i když paradoxně asi před 5 týdny jsme vydávali video, kdy si každý myslel, že jsme se rozešli. Tak jsme se rozešli. Asi 2 týdny na to. Takže určitě nenatáčejte videa, kde to vypadá, že se rozcházíte. Já jsem tohleto video nechtěl natáčet. Nechci šířit tuto jako energii, nebo tak, ale nedá se to. V našem případě, protože náš vztah byl veřejný, vy jste to prožívali od začátku až do konce s náma, tak mi přijde fér vám to říct oficiálně, vyjádřit se k tomu společně. A jestli vůbec můžeme předejít nějakým teoriím, které můžou přijít? Tak... Já si myslím, že teorie stejně budou. Ten vztah je veřejný, šli jsme s tím do toho. Ty jsi možná nevěděl moc, do čeho jdem, ale teorie stejně budou. Nebudem vás prosit, ať o tom nemluvíte, nebo ať do toho nešťouráte, protože to stejně budete dělat. Někteří možná pravděpodobně. Jenom... Já jsem na to zvyklý. Já ne. Štěpánka ne. Takže do mě klidně šťourejte. Ale když budete šťourat do Štěpánky, jak se zamyslete, jestli je to potřeba. A nebo jestli nemůžete jít místo toho třeba obejmout mámu nebo něco. Každopádně nebudem to nějak natahovat, nechci tady z toho dělat show. Jsme přemýšleli, jestli to natočit nebo nenatočit, ale rozhodli jsme se to udělat. Po předešlý zkušenosti. Tak, z minulého vztahu se Sárou, kde rok a půl potom vlastně, co jsme spolu nebyli, tak mám furt chodí zprávy a za Sárou dokonce přišel nějaký člověk po roce a půl nějaký akci a ptal se, kde jsem. A je to nepříjemný. Rozchod sám o sobě je to přirozená věc, ale ten člověk se potom chce nějakým způsobem posouvat a je nepříjemný, když mu toho druhého pořád předhazujete. Když jsme začínali spolu natáčet, tak tady bylo nějakých třeba 50 tisíc. Myslím, že spoustu lidí jsem si přitáhl i ty. Že ty společný videa prostě, jako byla s náma prdel prostě, to se musí nechat. Pořád je. Nebudeme zacházet do nějakých detailů, přestože to říkáme veřejně, náš vztah byl veřejný a pravděpodobně se to bude veřejně řešit, tak jsou nějaké věci, které si necháme sami pro sebe. Chtěl bych říct, že to není, na tom se asi shodneme, že to není ani jednoho vina, nebo respektive je to vina obou. Vždycky v tom vztahu jsou lidi dva a pokud ten jeden neudělá nějaký fuck up, což tady u nás se nestalo, tak je ta vina tak nějak distribuovaná 50-50. Byly tady nějaké věci, přes které prostě nejel vlak, které jsou neřešitelné pravděpodobně, a tak to bylo asi správné rozhodnutí. Z dlouhodobého hlediska. Jsme spolu v pohodě. Nicméně jsme kamarádi dál. Dál spolupracujeme. My spolu nejsme asi měsíc. Nebo 3 týdny. Měsíc. Nebydlíme spolu už. Jsme v kontaktu. Bydleli jsme spolu... Rok. Co málo přes rok. Takže je to těžký občas si zvykat na to, že věci jsou jinak, ale to je prostě součást života. Co chci říct? Řekni cokoliv, co máš na srdíčku. Bylo mi líto jedné věci a to je, že se Štěpánkou jsme nedávno natáčeli video. Už nevím, co to bylo za video. To bylo to hádání těch cen? Jo. Ne. To bylo něco jiného. Jak tady byl Vojta. To je jedno, prostě natáčeli jsme video a dělali jsme si tam ze sebe prostě srandu, protože náš celý vztah byl založený na tom, že prostě jsme si za sebe non-stop dělali srandu. A prostě i jako za hranicí, a to byl takový náš jako taková záliba, že prostě jsme šli vždycky za tu hranici. No a jeden z těchto vtipů se dostal na veřejnost a nebyl úplně pochopený a byl vzaný moc vážně a to bylo, že Štěpánka, Vojta mi tady řekl, kamarád, že ať mám poslat peníze, já jsem řekl, že
Ne, ty si na to odvětila, že nemám žádný peníze a já jsem jí na to řekl, že kdybych neměl peníze, tak tady nesedí. Z toho vzniklo několik videí na TikToku, které byly docela úspěšný. No, což prostě jako byl to vtip, byl to jako nic z toho nebylo myšlený vážně, byla to sranda taková debilní, kterou jsme se mezi sebou dělali, ale to je to, proč jsme se nenudili ani jednu minutu v našem vztahu. Je to taky rozházený, nemáme to připravený, my se vidíme taky asi po 2 týdnech. V nějaký takový době. Když jsem koukala na to video Kerry, jsem si úplně říkala, že má celou dobu na krajičku a že už spolu nějakou dobu nejsou, tak jak je to možné, a teď já tady celou dobu sedím a držím to. Zvládnem. Dobrý je, že jsme to ukončili dobře. Neuslyšíte ani jedno, ani druhé o sobě vzájemně mluvit negativně. Protože jsme ten vztah měli fakt krásný. Jako byl to jeden z nejlepších roků v mém životě, byli jsme spolu 4 měsíce na Bali, bylo to skvělý. Jsem strašně rád, že jsme schopni se normálně dál. Podle mě natahujeme, já nevím, jestli ještě něco, co bys chtěla zmínit. Mám pocit, že jsme jako nic neřekli, ale asi jsme jako řekli všechno, co je potřeba zároveň. Tak jim řekni nějaký vzkaz. Jaký vzkaz? Já nevím, něco. Rok se na to tady ty lidi koukali, takže... Chtěla bych vám říct, abyste hlavně nepřestali koukat na Lišáka, i když tady nebudu, protože já vím, že bez mě není tak vtipnej, ale... Třeba mě tady ještě uvidíte. Třeba... Třeba si spolu můžeme zacvičit. Třeba... Já musím něco říct a... Už to my se sebou máme vyřízený, veškerý tyhle ty věci, tohle video je fakt jenom, abychom... Nechceme tady hrát na city, nechceme to natahovat, prostě nevím, zapli jsme kameru a nechali jsme to běžet. Teda Johnny nám tady připravil studio. Jenom chci zopakovat asi, že budu rád, když budete brát ohled na Štěpánku, když ji nebudete psát žádný zbytečný negativní věci. Já se s nima nebudu loučit. Okay. Já budu počítat s tím, že se ještě uvidíme. Okay. My se určitě ještě uvidíme. Štěpánky DM jsou otevřený. Nejsou, já nikomu nebudu odpovídat. To je od nás všechno. Děkujeme. Mějte se. A my se vidíme zase za týden. Tak pa. Zamávej, ne? Jak se to dělá?